Ahoj, já jsem Roman, romanfotí.cz. Tohle je můj nový YouTube kanál. A o čem bude? Určitě, jelikož jsem fotograf, tak ten YouTube kanál bude hlavně zaměřený na fotku, na fotografii, na fotografování jako takový. Bude to hodně o tom, vlastně na jakou techniku fotím, jakým způsobem jsem k ní přišel, jaká byla moje cesta, jestli jsem začínal mobilem nebo zrcadlovkou, tohle všechno bych chtěl vlastně určitě říct v dalších videích. Pak vlastně v čem ty fotky zpracovávám, v jakých programech, kolik za ně platím za ty programy, kolik jsem dal za techniku a tak dále a tak dále. Pak taky samozřejmě v té umělecké rovině, jaký pravidla dodržovat vlastně při tom skládání té fotky, při tom focení, jaký třeba nedodržovat, aby ta fotka byla nějakým způsobem výjimečná, zajímavá. Jak experimentovat, to je taky důležité určitě, nebát se experimentovat při tom focení, hrát si s těma světlama, s těma všema věcma, které k tomu patří. Další téma, který určitě budu chtít sdílet s váma, tak je focení různých akcí. Teď mě třeba čeká o víkendu, příští víkend, mě čeká focení disc golfu v Českých Budějovicích, na to se moc těším. Tam bych určitě chtěl udělat video nějaký zajímavý, protože si myslím, že disc golf jako sport je poměrně v rozkvětu teďkom. Začínají ty disc golfový centra poměrně růst jak houby po dešti v České republice, což jsem rád a rád se podělím vlastně o tom, jak to tam fotím a jak jsem na to připravený, jakou technikou to fotím. Na tohle se fakt jako moc těším. Pak další akce určitě, které budou, tak Czech Urban Downhill Series, vlastně seriál městských sjezdů, ten určitě nemůže chybět. Tam prostě jsem jako ryba ve vodě, tam se cítím dobře v této komunitě, takže na to se moc těším. Konkrétně tady v Táboře na Downtown Tábor, tam jako bude co ukazovat. Na to se fakt těším moc. Tak, co je další jakoby bod nebo téma, který bych určitě chtěl s váma sdílet, který bych chtěl vám ukázat a podělit se o to, je Van Life. To je takový můj nový objev. Vlastně Van Life, život v dodávce vlastně a všechno, co kolem toho jako je, tak mě to nesmírně začalo bavit a zjistil jsem, že vlastně Van Life jako takovej mi dává takovou svobodu v tom životě. Takže Van Life taky určitě nějaký videa, kam jedu nebo kam jedem s rodinou, s klukama, kde se pohybujeme a tak dále, na tohle se taky moc těším. Nebude to hlavní téma určitě, bude to spíš takový okrajový a nebude tam toho tolik, ale dotknu se toho určitě taky. Takže to je asi v kostce všechno. Já si určitě, až to video dodělám, tak si vzpomenu na dalších 10 věcí, ale to už tak prostě je. Já se budu snažit ty videa dělat tak, aby měly nějakou strukturu, abych vás úplně jako nezahlcoval nějakýma podrobnostma. Budu to dělat spíš takový té obecné rovině. A v takové té rovině spíš začínajících fotografů, abych poradil, jako, co ano, co ne, jaký otázky si zodpovědět, abych věděl, jaký foťák mám koupit a tak dále. Prostě těch věcí, kterých se chci dotknout, je hodně a myslím, že materiálu bude dost na videa. Takže jo, nezapomeňte mě sledovat, určitě to je takový to klasický na YouTube a všichni říkají, dejte ten zvoneček, dejte ten odběr, tak já o tohle požádám určitě taky,
protože samozřejmě ty algoritmy jsou takový, jaký jsou a aby byl vidět, tak potřebuji, aby tam byl nějaký dosah. Tak jo, sledujte mě, děkuju a těšte se na další video. Já se budu snažit to dělat prostě, já nevím, 2-3 videa v týdnu, uvidím. Nechci si zase moc úplně toho nakládat, protože přeci jenom mám rodinu, ale i tak se o to pokusím ty 2 až 3 videa za ten týden udělat takový nějaký zajímavý. Takže sledujte mě. Zdar a těším se. Ahoj.